Třetí ročník mezinárodního turnaje ve stolním tenise se uskutečnil v Lednici. Ale samotný stolní tenis má v Lednici dlouholetou tradici. V Lednici se hraje již 10 let. Asi víc, já jsem tady teďka teprve krátce, řekněme třetím, čtvrtým rokem a teďka vlastně posledních, řekněme, 5 let se to dostává i do těch větších obrátek, kdy vlastně aktuálně loňskou sezónu jsme postoupili jako Lednice do nejvyšší krajské soutěže jako chlapů, takže hrajeme divizi mužů, ambice jsou větší, ambice jsou ligové, ale taky musíme počkat, až nám třeba doroste ta mládež. Jak jste říkal, ambice jsou důležité, kam chcete vlastně v Lednici tenis posunout? Tak co se týče mužů dospělých, tak bychom to chtěli dotáhnout, říkám, ligové soutěže, možná je to takové neskromné přání, druhá liga, a co se týče té mládeže, tak tam jak to půjde, no, prostě záleží, co ty děti, ale máme tady dost šikovné děti, které už jako jezdí na krajské bodovací turnaje, tam jsou schopni uhrát výborné výsledky, a to znamená, nejbližší cíl je dostat mládež na mistrovství České republiky. Ambice mají ledničtí vysoké, a tak ani nepřekvapí, že si pozvali na turnaj mezinárodního rozhodčího, který pískal turnaje na olympijských hrách v Tokiu. Jakým způsobem jste se dostal vlastně k tenisu? Tak já jako asi více než 30-letý hráč, už minimálně 30 let hraju, tak jsem taky jako oddíl potřeboval rozhodčího, tak jsem si udělal licenci nějakou základní a pak jsem postupoval výš a výš těma licencema, až jsem se dostal k té mezinárodní a pak ještě do ty další vyšší stupně dál. No. My jsme se dozvěděli, že vy jste získal vlastně mezinárodní licenci jako první. Mohl byste nám o tom něco říct? Získal jsem nejvyšší teďka stupeň mezinárodní licence pro rozhodčího u stolu, takzvaný Gold Badge, zlatý odznak, že je to vlastně teďka elitní skupina, chtějí vybrat z těch nejlepších rozhodčích mezinárodní skupinu, kteří budou do budoucna zaměstnanci mezinárodní federace a budou objíždět ty nejlepší světové turnaje. Objíždíte nejlepší světové turnaje, teďka jste v Lednici. Jaké je to vlastně srovnání s tím světem a tady s takovým tím domácím menším? Já nemám problém, jakýkoliv turnaj pomoci jako vrchní rozhodčí nebo jako rozhodčí u stolu, ale samozřejmě ty mezinárodní velké turnaje, mistrovství světa a podobně, různé turnaje World Tour, Top 16, takhle, tak ty mě jako samozřejmě jako by jsou pro mě atraktivní mnohem více, ale nemám problém přijet do Lednice. Jaké bylo vlastně dělat rozhodčího v Tokiu? No, pro mě to byl splněný sen. Já jsem o tom celý život snil, že se mě někdy podaří se dostat na olympijské hry a rozhodoval jsem tam na fantastické zápasy, například v finále smíšené 4, kdy japonský pár porazil Číňany, kdy poprvé v historii získali zlatou medaili, prostě v historii Japonska, a ještě poprvé se hrála ta smíšená 4. No, pak nádherné semifinále, prostě kdy Číňan těsně porazil prostě německého hráče 4-3. Atmosféra tam nebyla úplně ideální, nebylo tam tolik diváků, ale i tak tam jako byli tam puštění někteří, takže to jako mělo to svoje kouzlo. A své kouzlo měl i mezinárodní turnaj v Lednici. Více o turnaji nám řekl Petr Zítka. Je to akce pro závodní hráče, kdy turnaj je rozdělen do dvou kategorií, lepší a horší, to znamená, je to od okresních hráčů až po ligové, strop máme zhruba druhou ligu, je to koncipované pro všechny, kdo si chtějí zahrát předsezónní turnaj, aby si vyzkoušeli formu na sezónu, a tím, že jsme takhle u hranic, tak vlastně k nám přijíždí i zahraniční hráči, takže jedná se o mezinárodní turnaj. O co se hraje? Hraje se o čest a slávu. Máme tu hlavní cenu, takovou bistu ruky pingpongové s její raketou, kterou jeden z pořadatelů samoručně vyrobil. Jaký je sportovní klub v Lednici? Stolně tenisový. V Lednici teďka aktuálně vlastně už nejsme jenom sportovní klub Lednice, ale spojili jsme se s celým mikroregionem Ledninsko-Valtického areálu, takže do toho spadají i Lednice, i Valtice. Víceméně ta myšlenka vznikla z toho, abychom podpořili práci s dětma. To znamená, máme tady dvakrát týdně tréninky dětí, dvakrát týdně tréninky dětí ve Valticích, takže vlastně primárně teďka se snažíme veškerou energii vkládat do dětí, kdy jim poskytujeme podmínky až 5x tréninku v týdnu.
se říká, že je velice těžké získat děti ke sportu. Jak je získáte vlastně, aby přišli k hrát? Jak říkáte, no, není to jednoduché, kore ještě v dnešní době, kdy prostě vládnou počítače, ale dá se to, akorát ten přístup musí být aktivní, jo, není to tak, že se vyvěsí plakát do školy a přihlaste se děti, jo, musí tam být nějaká větší propaganda toho sportu, to znamená aktivní účast na různých akcích, aktivně chodí do těch škol ten trénink, vlastně není to jenom o stolním tenisu, máme tady i přípravku, kdy vlastně ty děti jsou od 5-6 let, kdy vlastně oni ani nemají pálku v ruce, ale jedná se o nějaké sportovně pohybové aktivity, takže tak nějaký všeobecný rozlet v tom sportu.